Takže čau lidi, já jsem ten Herdliska a dneska budeme hrát navždy svět v Minecraftu. Už to laglo úplně, natáčím úplně to znovu. Tak. Ale no tak. To už načte. Dobrý, asi. Můžeme snad to půjde, no. Tak. Snad se nebude na tom videu takhle. Tady na začátku, ale asi bude. Je víc než normálně. Proč to tak laguje? Na počítači skoro nemám nic. Poslední, tak uděláme si začátečnické věci. To je crafting, nějaký tyčky se crafting. To je taková kravina, co to z něco laguje. Předtím hrál už, ale vůbec se to nelagovalo, takže to může být asi kvůli tomu, že natáčím a hraju, takže tak. Jinak jsem si udělal krumpáč, i když jsem chtěl začátečnické věci, ale asi krumpáč zatím bude stačit, teď najděte mi nějakou kejvku. Nebo něco prostě. To jsou prostě kameny, protože z těch kamenů nejde prostě udělat furt nejskaný žádný věci, takže proto hledám nějakou kejvku nebo něco, ale až to vypadá, že se budu muset zakopat. Ale ok, včera našel jsem. Tak, to ale Iron Man tam se. Au, to bolelo. Co dělám vlastně? Jo, natěžím si tady nějaký ty stony. Dám si pickaxe rovnou. A možná první smrt, ale tak ať se to nalaguje. Dám se rychle meč. Kde? Kde ten srát? Kde ten skeleton? Nechápu. Dělám si tady teda rovnou pickaxe. Vykopu si tady ten iron teda. Tamhle jsou další. Nebo další, jak to mám, já nevím, jestli jich tam je víc nebo jeden, ale jich tam bude víc. Furt spokojený, no. Zkus. Tady. Tak, já jsem možná mrtvý. Dobrý, mám 2 hápka, nevím jak to přežiju. Jídlo žádný nemám ještě, super. Teď jenom doufat, ať se tam nic jiného nespawne. Jestli jo, tak jsem docela v háji. Dobrý, došáhnu už. Pavouk někde byl. Pavouk někde. Ještě ho taky.
A hlavně ty na mě nikde neskáče. To je docela velká kejvka. Creeper. Koukám si tady zbytek ironu. Co se to stalo? Proč jsem s ničím myslel dozadu? Kouknu se, jestli tady nikde není. Ne, tamhle jsou ty, tamhle ale uhlí a tady taky. To musíme zničit. Creeper mi ubral půl hápka. Super. Vytěžím tady to a běžím nahoru. A rovnou zatím je iron. To jsem rád, že jsem šel sem. Kdyby tam jsem nešel na tady tyto uhlí, tak nenajdu tady ten iron. Nahoru jsem říkal. Koukám, jestli tam nejsou ještě nějaké irony. Potřebuju aspoň 33. Nejsou, no. Dobrý, tak já se pro sem půjdu kouknout. Tak, teď opatrně. Běžím. To se vážně může stát na mě. Tak teď jsem si třeba všechny zombíky v té typě. Ničeho nic berou? Spawner, snad přežiju ještě. Najem z toho jejich osy. Abych nějaký víc, trošku víc. Tak. Rychle. Rychle nahoru. Tady byl nahoru. Tady je to nahoru. Jsem se nenajet. Wow, to jsem štěstí, úžasné. Tak, teď úkol je najít nějaký zvíře normálně, abych si vzal nějaký jídlo a mám jen 31 ironu vlastně. Nevím, proč se tam půjdu kouknout ještě jednou, to je určitý, ale... musím zapamatovat, kde to bylo. Dobrý. Kde můžou být nějaký zvířata. Stringy nemám. Že bych jsem sám doma a teď jsem viděl prostě z kousku mýho oka, že jsem obývák něco pohybuje, kámo.